Takže ahoj, vítejte u dalšího Hacktracku s Hektorem. Ahoj! Ahoj! To bylo divný, to jsem nikdy ještě neslyšel. Slyšeli jste to stejně prvně jako já. Každopádně slibovali jsme, že se dneska uděláme Pulverizer, dost možná je to pravda. Ovšem, Hektor trošku chodil po krajině za kamerou a našel nějakého bose. Takže my se na něj asi jako... Ano, takže mě napadlo, že se na něj podíváme, takže já bych si jako... Těba napadlo? Hektora napadlo, že se na něj podíváme, dobře. S tím, že já jako vím, že umřu jako vždycky, že jo. Takže si sebou nic nevezmu, vemu si... Já samozřejmě, bojí se, lebo ty bosové jsou dost OP. Tak jo, a waypoint máš někde hned u něj nebo dál? Mám to při tom dungeonu. Počkej, tak si odlož bodky a takovýhle věci, ne? Ale myslím, že armor bychom si mali urobit. Musím urobit něco k sníku. Au, ono to raní. Mhm. Hentě, hej, do těch neskač. Jsem nevěděl. Ty jsou speciálné. Ty z nich padají expy, to vím. Z nich nepadají expy, z nich padají věci, co se dá už zjesť a z toho, že to zješ. Máš expy? No, tak jasně, no. A já jsem doniesol také speciálné, které ti vytvárají nuggety z oreček. Oh. Tady je ryba, baba, ryba tady pluje. To je... Ty pluje tu vela. Ale z ní padlo vejce. Jsem ho asi zahodil. Aha, to jsem nechtěl. Já mám jedno vejce z ryby. Tady je další ryba. Pojď ryba, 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 ryba. Teraz by to chcelo jednu vlnu. Z ryby padla ryba. Chcel by to jednu vlnu. Nie rybu. Jednu vlnu? Hej, lebo jich mám 5. Aha. Já tady lovím ryby. Mečem. Z naší železné rudy. Teda mečové rudy. To je... Jak bych to řekl? Přírodní dědictví ten meč. Ty jo, to je pěkné, až to vyroste. A kde jsi je vzal všechny ty kečky? V svých cestách, ono tu normálně rastě v přírodě. A oni se nerozrůstají jakoby? Časom se trošku rozrastají, ale nie je to nič moc. Děláš si srandu, zase tolik toho magnetového věci nemáme, ne? Naťaží se. No dobře, no. Máme iron? 9 ho máme, tím že 3. OK. Takže já si tady upeču omeletku. Hej, Janky. Pojď sem. Počkej, já si to. A to, co tam dala? Toto jedno, daj do inventára, daj to do crafting table, ako by si chcel craftiť kamkoľvek do crafting table, to daj. Blue glow wood sword. Hej, to je něco špatně, z toho má být totiž nějaký nugety. Z toho mají být nugety a tam kolidujou IDčka. Jurance. Jo, a tady je obraz, který někde někomu Hector ukradl. A když jsem k tomu, že Hector na sobě magnetický věc, tak se mu to okamžitě vrátilo. A já jsem ho chtěl do invu. Nechaj ho. OK, tohle je hnusnej. To je jedno, hele, já chci vidět toho bose, protože chci ještě... Chcem, aby byl den, lebo to z nás to bude dost hardcore. A hele, tak jo. Mám Feather Falling 3 knížku. No, dobrý, můžeme jít, nemáme čas. Času málo. OK. Portní. Máš diamečík? Ne, já nechci. Já chci umřít a jít tady dělat pulverizer. OK, tak jestli sem odložím drahocené věci. Já chci akorát ukázat toho bossa, aby se vidělo, jak vypadá. No, clownfish egg, která není příliš drahocená věc. Máme snad nějaký, mi chceš povedat? No, dobře, já jsem jedno snědl. Ty jsi dement. Já jsem zabil rybu, uvařil jsem ji a snědl jsem to. Fortně. Jo, sám. Takže, jo. Hop, tak jo, jsem tady. To je takový iglu. Mhm, to je sněžný boss. Hej, a tady jsou ty víly. A mě se na minimapce z nějakého důvodu neobjevují mobové. Musíš to nastavit. Ale, jsem tu...
slyšíme. Oh, fu. Ah. Trafil má, pozor, dává slowness 2. Ten jeho. A bolí to hodně? Ani nie, ale dává to slowness 2. Chceš toto? Počkej, jaká na ně budu... Meč. Já mám meč. Tady náš Red Glow Woodsword. Potěnky, ideme do něho. Tak ne, no. Tak ne. OK, tak jsme viděli krásného bossa, já myslím, že už to necháme být, protože já nemám šanci s ním cokoliv. Sakra. Jak to bylo zabit. A co já jediný udělám, je, že si teď portnu hezky domů. Počkej, jak se to dělalo? To bylo tím jiným tlačítkem. Ne. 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 No, proklikávám klávesnici, kdyby někdo nevěděl, a snažím se objevit tlačítko, který to dělalo. Ne, sakra. Waypoints. Last death. Ne. O, meč. Dobré. Meč mám. Mně se to pokazilo. Ne, no. Proč je tak hrozně silný? Waypoints. Aha, tohle jsou totiž jiný waypointy. Dobrý. No, co ano. Tady jsou totiž dvě mapy a oni spolu tak trochu kolidujou. Jestli hovorím, že jednu si vypni. A oni mají stejný waypointy a tak. Nebo ne stejný, ale oba mají waypointy a takhle. Veď hej, a tak... To potom bude muset vymazat. Jo, vykradl jsem. Víš, jak jsou pod takovýma stromama, na kterých jsou pavučiny, jsou takový... Hej, jsou pod nima chesty a spawnery, tak jsem to vykradl. A je v tom... dva spiel page. Nějaký blbosti, vlastně moc. Spell pages jsou tam? Jo, jo, dva, tak jsem je vzal. Ty tam velmi s hrdostou zoberiem. Prej, otvíraj ty... portály. Teda, Ender chesty. Co je vlastně to LG, nebo jak se to čte, takový ten sliz vodní. Nočnej. To se dozvíš. A já se asi začínám topit. Dobré. A já bych v podstatě zabil nějakou výlu. Ty vole. Ten Snowbeast právě rozboril polku toho jeho toho. Domčeku? Hej. A celkom ho dávám. Super. Co se dá dělat s jednorožcema jako s unicornama? Co z nich padá? Ich rohy z nich padají, jo. Já chci roh jednorožce. Stůj, koni hloupá. Bíjí tě rukou. Jo, ten Snowbeast je trošku háce. Hej, a já jsem nedostal roh a unicorn hair. Hej. Jo, hřívu, nebo něco takovýho. Já jsem ještě zatím moc cenit to. Nepozeral, že čo to robí. Rozdal jsem toho žida. Jo, co z něj padlo? Padlo z něho ice stuff. Nějaké... meso a Sacred Eye. Oh. Hej, z toho a mám level 58. Ale z toho rohu jednorožce se dá dělat prášek jednorožčího rohu a z prášku se dá dělat Magic Dust. A Magic Dust. OK, tak to bylo dosáhnu, tak jdeme dál. Jdeme na TP Jenky. Hnusná víla. Za tebou víla. Jasně, picni mě. Zabij radši tu vílu, blbou. Mám z něho stavku. Super. To je moc dobře. To je moc fajn. A já mám teď tam slowness kvůli tobě. Jsi rošťák, jo. A celkom silná ta stavka. Tak jo, a co se dá dělat z toho, z té hřívy těch jednorožce? Nevím, nepozeral jsem se. Chci na to domrknout. Tak načej ten dust z jeho... Daj se z ní dělat magic dusty a ty jsem neskomal, k čemu jsou. Wow! Jaj! Ty vole! Musím mať půl... V čem se to roz... Mixer a ještě v ruce to jde nějak, ale je to potřeba nějaký věci ještě. Já potřebujem to. Hej, a z těch jeho vlasů, v uvozovkách vlasů se dá dělat... se dá dělat
luk nějakej a ještě blazerek. OK, potřebujem ti jeho rohy. Já mám jeden. OK, hoď mi ho. Počkej, teď se tady zrovna proklikávám v receptech a sám víš, jak je to sakra pomalý. OK. Sakra. Tady ho máš. Počkať. Já jsem dement. Načo som minul jedinú vec, ktorá ma mohla dovesť k ďalšímu dungeonu. Neminul som ju úplne, ale... OK, a ja jdu udělat ten pulverizer, jestli se nepletu, tak tomu potřebuje nějaký engine. Potrebujeme, a urobíme si power engine. To se určitě... Ne, power máme, i když jo. Máme ho 46 a budeme mať veľa, lebo ono se to nachádza dosť často. A hlavně se z toho dá dělat stromy, že jo, nějak. Hej, to si urobíme, ale až za chvilku. Já si myslím, že udělám strom na to teď. OK, tak urob. Jinak ty jsi zobral tě power ingoty? Jo, mám jich u sebe 18, ale nepamatuju si, jak se dělají ty tyčky. Takže musíš si urobit z toho... To. Musíš si z toho urobit... Jo, jasně. Nugget. Nuggety. A dať mezi to stick. Aha. A navrch dáš hento a urobíš z toho vantku. A s ním proměním strom. Hej, a s ním musíš proměnit Oakwood sapling. Sapling, jo, ne celý strom už. Ne, iba Oakwood sapling. OK. Tak jo, Tak já jdu zasázet ten sapling. Uděláme to tam na protějším ostrůvku, to trošku... Je, hele, tady vyrostlo. Je, já mám raspberry. A oni se aj celkom mají rozrastají, to je novinky. Dají se raspberry nějak upravit na jídlo, nebo? Nemusíš jich jíst tak, jako jsou. Nebo se baští jen takhle, jo. Ne, dá se z toho udělat tady... Dá se z toho robit nejrůznější věci, ale když chceš jíst samostatné, tak musíš tak, jako jsou. A nedalo mi to žádný hunger bar, yeah. Ne, ono ti to, by ti to malo dávat polku. Tak to jsem nepostřehl asi. OK, hele, já jdu vykrát. Máš lopatku? Nemám. Víla, jdu zabít vílu. K čemu jsou takový ty power-up itemy a point itemy, co z nich padají? Ti zatím nemají využití, pokud vím. Jakože nemají využití, nebo pro nás je to ještě nepodstatný využití? Nemají využití. Tak... ne. Čo? Teď jich padá ještě ke všemu tolik. Hej. Pěkně retardovaný. A nevíš, k čemu mají být v budoucnu? Nevím. Zrovna s člověkem, co robí tento moc jsem nehovoril. OK, tak já jsem tady tak trošku už vykácel ten kopeček trošku. To znamená, že já sem hodím ten moc. Já si potřebujem something a proměním ho. Já jich udělám víc. Já jich udělám víc. Tady to všechno pozbíráme. Květinky jsou pěkný. Tak. Dám ještě jeden, dám semhle. A to jde akorát na tři stromy. Tak teď počkat, než nám vyrostou. A teď uděláme ten power engine. Počte na se nám... Ups, to jsem nechtěl. Ups. Teď nevím, hele, jde macerator zničit normálně tam, jakože... Pulverizer myslíš? No, jde zničit normálně krumpáčem. Pulverizer jde, ale macerator ne. Uf. Teď vezmu svůj safírový krumpáč. Ah, tak toto je jiný Magic Dust, já jsem myslel, že myslíš jiný Magic Dust, tak. Já se musím... Sekundu kouknu na Wikinu, že jak se robí ten Magic Dust, který zháněm já. OK, já mezi tím tady zkusím vyrobit ten Power Engine. Urob Power Engine, tam bude nejlepší. Máme tu někde v okolí kravičky? Neviděl jsem je ještě. Engine, tak počkej, tady je Power. Force Engine, ne? Power Engine. Force Gear, OK.
Ono to nie je zase také drahé. Jo, to není. Nepotrebujem túto vikinu, kde je tá vikina? Tak. Já si tady vyrobím. Hej, je to příjemný hrát to a dělat ty recepty a nevysvětlovat to všechno. Mhm. Už se mi totiž toho motal vždycky jazyk. Pri tom, koľko sme toho robili, tak... Myslím, že sme toho vysvetlili dosť. A myslím, že sme toho aj celkom mali dosť. To už sme toho mieli dosť ke konci, to je pravda. Áno, ale za akú cenu? Tak... Aha, teď jsem to dal blbě. Já vždycky prohodím tyho v receptu na píst, prohodím vždycky dřevo a piston. Teda dřevo a kobl. Jo, a tady je potřeba glas. Tak. Ani toto, ani toto. A, recepty. Tak. Force engine, vyrobíme ještě páčku. Tak. A hodíme, uděláme si tady nějakou pulverizerovací místnost. Takže odkopeme tady trošku chodby. Že ano, hej, já ještě tady jsem si všiml, že já mám nějakou force shard. Jo, to je ta zničená nějak, nebo já nevím, co to je. Ale nevím, k čemu to je už. K ničemu, že jo, si říkal nějak. Že to zatím nemá využití, nebo to aspoň myslím. Hej, ne, já to udělám trošku jinam, já to udělám... Naproti branchmineu bude pulverizerovací místnost. Místnost na zpracovávání té rudy. OK, ale je potřebujem. Vyšší ještě, jo, ještě jednu bod, nahoru. Stres, nebudem sekundu angažovať, lebo potrebujem urobiť, dá, zistiť, ako sa niečo získá. OK. Aha, ja si potrebujem túto knižku. Sakra, jak to získam? Ja si urobím lopatku, pretože sa mi to nechce tešiť rukou. Lopatka, OK. Máme tu, videl si tu niekde v okolí kravičky? Ne. To alge sa nám tu celkom slušne rozmáha. Možná by sa ho mohli trošku skrotiť. Ono sa to rozmáha hlavne kvôli tomu, že sme v bažina. Tak by sme ho mieli možná trošku krotiť. Trošku ho oplotiť, nebo tak nieco. Vieš, koľko ho tu je? Právě proto bychom. Počkej, ty mluvíš o tom slizu? Mhm. Já jsem si domluvil o těch našich porůvkách, které co nám tady rostou. Na čo to oplocovat, že je celkom dost rare. Aby se to nerozrůstalo dál, aby jsme toho neměli moc. A já tady budu se trošku odkopat, protože mi to tady blokuje moji místnost pulverizovací. Pulverizovací to slovo, bože můj. Co začpe do těch force motorů? Do toho se cpou ingoty, nebo nuggety, nebo... Do toho se cpe force. Díky, no. Tak. Tak jo, takže sem hodíme, jo, tohle to jsem říkal, že zastavíme. Teď sem hodíme teda ten pulverizer a motor a páčku. Do pulverizeru nacpeme například. Například tady iron ory, protože železa není nikdy dost, tak. Semhle nacpeme. Jak se cpe force do toho, prosím tě? Do čeho? Do force motorů. Tam máš taky ten malý příčinok na to.
A tam mám hodit jako force na ingoty? Mhm. Jako nejde to. Já se za tebou za chvilku portněm, ale chci zjistit, že prečo se mi tu nesponují normální mobově. S vanily. Aha. OK, nebylo ono to nějak, že přes kyblík? Čo? Že se to tam, nelilo se to tam jako kapalina, ta force? Počkať, právě jsem našel něco velmi zaujímavé a podivuhodné. Ještě divné? Ne. Nevidím tu žádných normálních mobů. Na zombíky jsme viděli třeba posledně. Iba těch lepších. Já jsem viděl normální. Hej, já nevím, co se cpe do toho, do Force Engine Vectora. Už tam idem, len chcem zjistit něco, že čo to je sakra. Oh. Já jsem to sem dal. Velmi rád. Meč naší mečový rudy a jdeme tady umečovat tohle slima hnusného velkého. Au. Tak, teď to malýho. Teď nejmenšího. Tak. Slyšel jsem, že tohle se dá baštit. Ano, a dává to dosti. Je, hele, nám tady vyrostly dvoje XP-kový bodůvky, tak jsem už. Já právě teraz ťažím mrak. Jo, to vím, tady jsou ty mraky hmotný, ale moc, že to už jsem vám říkal. Hej, ale já ťažím jiný mrak. On je takový ten nový. Taký modrý. Jo, ty jsem viděl taky. To jsou, vypadá to jako normální mraky, co máte na nebi, jenže aha, prostě. Já to už chápem, to je Lightning Spirit. To by zabilo kouzlo? Ne, Lightning Spirit je au. Boss. Aha. A ten žije na tam. Na modrých mrakoch. Aha. To jsi pochopil včas tak akorát. Tak jo, Hektore, já bych celkem rád zjistil, co se cpe do toho blbýho Force Engineu a nechce se mi kvůli tomu skákat na Wikinu. Já ti to povím, len si trošku pozběrám itemy. No dobře, no. Budiš. A OK, a tady jdu trošku rozšířit tady tyhle ty chodby, protože ty už se budou hodit. Bude potřeba další místnosti, takže já tady mezi tím budu chvilku kopat. Ty mezi tím můžeš hledat a sbírat si itemy. Já už své itemy mám. Tak se portni na mě a prosím řekni mi, k čemu je dobré, teda co se cpe do těch Force Engineů. Protože my už to máme a akorát kde máš ten Force Engine, polohu někam? Tamhle je, tady je. Tu. A. Hoď mi Force. Force ingoty, jdu pro ně, vydrž. Tady jsou. Počkej. Já potrebujem Force, čistý, ne ingoty. A jakože rudu? Ano. Takže my potřebujem. Ty jsi minul všetku rudu? Force or? Ne, počkej, jak vypadá ruda? Také, vás to gate copy. Gate copy? Hej. Jo, to jsou takovýhle ty gate copy. Jo, ne, ty tady jsou někde. Tak kde, já. Tak gate copy, rně, copy. No, vidíš to. Aha. Aha, ale ten gate copy, to se musí natěžit, že jo, to nejde to. Teď to vypadne. To vypadne z toho normálně. Jo. To vypadne, když roztěžíš power ore. Aha, ale tak toho nebudeme mít zase tolik.
Máme toho 40 a to jsme toho, já jsem toho aspoň skoro nič nenaťažil. Bylo okay. Spart. Tak jo, Ale stup se tam prosím trošičku tu muziku, je to slyšet. Až tak? Trošku jenom. Je tady nějaká růda, co jsem chtěl vytěžit. Tak, taková růžová, pěkná. Se podívám, co dělá, protože to zajímá. A teraz? Teď už je to v pohodě. Hej, ale já to ještě zrychlím. Co se dá dělat z magné, z oreček? Dá se to dělat překvapivě. To vyhazuje přímo do toho, fuky. Magnes ingoty se to dá dělat překvapivě a magnes ingoty jsou na... A teraz to má outpad 10. Co to tam jsou? Dusty. Něco. Potrebujem hlavně nájsť týchto. Potrebujem nájsť normálních mobov. Proč? No ich potrebujem zabiť. Okay. Zase mi to, alebo tu máme nějak málo žestiek? Máme, máme. Ale máme ještě musím natěžit kravičku. Natěžit kravičku? Ano. Jak to natěžit ovce? Já jsem našel, jo, to je copper ore, on tady vypadá jinak než ve Feed Beastku, takže jsem se trošku pletu. Je mu podobnej hodně, ale má trošku jiný odstín té barvy, takže já jsem zaplnil ještě nějaký tady kovo. Ne, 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 kravička, stoj na místě. Stoj na místě. Našel jsi? Já si ji tu chcem uschovat. To je moudrý, to je fakt moudrý. Nezabíjejí, ale zavří někam, protože je budeme potřebovat ještě v budoucnu. My potřebujeme hlavně mlieko. A i kůži budeme potřebovat. A my potřebujeme mlieko. Teď se pojď pozrieť hore, ako se zrychlila rychlost toho. No a teraz by to chcel, abys tam dal něco další na pulverizovanie, lebo to ten výkon... Tak tam hodíme tu, tak tam hodíme čestu. Daj na to čestku. Aha, já teďka jenom zkoumám, co všechno se dá pulverizovat. Ty všechny orečka. A no, nechám to na potom. Tak, teďka tam jdu hodit teda tu čestu a... S tím, že input bude... Musíme najít nějaký tento, musíme najít nějaký... jak se to volá? Já jdem hledat nějaký ten, ok? Co? Ten, tamten. Urobíš pár čestěk dalších, lebo trošku to tu máme. Jo, tak... já teď ale zkoumám, proč se k mi to nechce do té truhly brát, já jsem to svíval špatně. Musíš tam dát impact. To je jaká barva? Pokud vím, tak modrá by to mala být. No, a ono to nejde. Jo, počkej, já vím, čím to je. Spíš špatný půlky určitě. Ne. Tak nevím, čím to je. Ne, počkej, sorry. Ono to nemůže len takto ťahať z čestky. Mně to fungovalo? Dej to samoplive do toho, do motoru to plivalo zpátky. Tak to stejně může vytahovat z... Vytahovat, ale nějak nejde. To nemůže vyťahovat z čestky. To je divný, a tohle obraz mi tady rozčiluje už. Uděláme starý mráčkový okýnka. Z těch dvou mráků, co jsem ti tam strčil do čestky. Přesně z těch. Přesně z těch. Hele, víš, že oni poměrně dost plodějí ty expicí. Hej, vím. Já jsem jich mal, teda mal jsem na tom na CNK Craftu celou obrovskou místnost s tím. On je to dobrý. Mhm. Je, hele, vyrostl nám ten stromek. Kouzelný.
A ja potrebujem železo. A železo v pohode. Tak jo, já jsem tady rozšířil trošičku naší formu, ale tamhle tam je čtyři ta bílá blbala. Jdem se jí podívat na zoubek. Hop. Ne. Už jsem tam byl nahoře a už jsem si říkal, já tam nevyskočím, jak jsem to pustil. Dobrý, tak a pojď, bílá hnusná. Máš to. Yes. Hej, tak já vykácím tady ten stromek. Ten force tree. Vezmu si na to nejdřív ale lopatu. Je to pěkný ty mráčkový okýnka. Čekaj, tohle to patřilo. To je jedno. Sekirku si vyrobím. Takhle. Tak a jdeme zmlátit tam stromy. A on vyrost dokonce už i druhý, paráda. OK, tady tyhle slizy tady teď nechceme. A chceme tady ty stromky. Ne, on nezná force stromy, no nevadí, tak je skopem ručně. No a vidíš to a už to tam samo dává. Jsem pak podívám, jsem zvědav, jak jsi to udělal. Asi najjednoduchší, jako to mohlo být. Tak já se jdu mrknout. Tady si vezmu mezi tím další raspberry. Jsou ostružiny, tuším, že ne? Nevím, že jsou ostružiny. O, přes hopr. Mhm, dobré. Krásná nová verze Minecraftu. Je. Ještě by to chtěl udělat čestu, ze který to bude exportovat ven, protože teď se to bude stakovat v tom. Ono to exportuje přímo do Česky, ale nemůžeš to len tak spravit, že to dáš tam čestku nad to a nechci ti to tam prostě háže. Když nám to házelo do toho motoru, tak proč by nám to nemohlo házet přímo takhle do toho, do... Nemůže to. Do česty. Vždycky tam musel být najméně toto, najméně... No ale z česty do toho do motoru, do toho pulverizeru chápu, ale z pulverizeru, když to z pulverizeru nám to spalo... Z pulverizeru to můžeš nechat spať priamo někam. Tak jo, jak to uděláme, ne? Ale nemůžeš to nechat, že nech ti to samo všetko jo, jo. Spať, to je vytiahne z česty a do česty to v pohodě dá späť, ale nevytiahne. Tak jo. Aha, to jsou branch miny, jaže prečo? Já jsem ztratil. Podívejte na to, 3 force nuggety jsme dostali krásně. Z toho stromu, z těch dvou stromků. A ty stromy z toho padají saplingy, to znamená, že je to taky... Ano. Tak jo, já myslím, že pro dnešek jsme v dílu ukázali hodně. Tady jsme si udělali pulverizer, což je hodně užitečná věc do budoucna. Chci jsme se zabít bossom. Jo. A já teda doufám, že se vám dnešní díl líbil. Chci se rozloučit. Mutant Creeper. Ne, to bouchl. Hele, tak jo, mrkneme se na škody, co nabáchal příštím díle. A on urobil v podzemi. Ano, mrkneme na to, chceš se rozloučit? Aha. Kdyby se někdo ptal, proč tak rychle chci ukončit, tak je to z důvodu, že potřebuji hrozně na záchod. Tak se rozluč. OK, čau. Tak jo. Těším se na vás u dalšího dílu a těším se na záchod. Čau.